Na počest tří králů, mudrců z východu, kteří navštívili krátce po narození Ježíše v Betlémě, se koná tříkrálový ponor. Organizuje ho klub zimních koupelníků s pomocí místní organizace KDU-ČSL. Letos se ponor uskutečnil v neděli 5. ledna, a to opět na Žermanické přehradě. Připomeňme si několika krátkými záběry minulé ročníky. Myšlenka uspořádat tříkrálový ponor napadla autora těchto slov v roce 2018 a výsledkem bylo komorní setkání kamarádů s účastí asi 15 odvážných. Vloni nás překvapil velký zájem z řad otužilců i diváků, to už do vody vstoupilo na 7 desítek otužilců. Organizátoři připravili letos řadu novinek. Možnost přihlášení předem, oddělené zóny pro koupelníky a pro diváky, stany na převlečení, lavičky, bohatší občerstvení, živou kapelu, moderátora s ozvučením a tak dále. Je krátce před 15. hodinou. Otužilci se pomalu převlékají do svých koupacích úborů. Dnes to nejsou pouze plavky. Mnozí mají na hlavě i roztodivné královské koruny, kteréž je posouvají do soutěže o nejoriginálnější korunu. Nesmí chybět společná fotografie, je na ní kolem 100 otužilců a otužilkyň. Při záběrech zblízka je vidět, že panuje dobrá nálada, pěkné slunečné a bezvětrné počasí udělalo své. Kdo má natrénováno, ten se do vody vyloženě těší. Kdo jde poprvé, až jsou tu i tací, ten má asi, lidově řečeno, trošku bobky. Tohle není případ zkušeného místního borce Michala Sýkory, který je v čele mohutného zástupu otužilců. Ti vstupují vesměs s úsměvem na rtech do vody o teplotě 3,6 stupňů Celsia a je na nich patrné, že je to docela baví. Zkusme se vcítit do pocitů zimních plavců. Na těle tisíce jehliček ostrých jak břitva, které postupně, jak si tělo zvyká na zimu, znecitliví. Jaká byla voda? To super! Konec. Budu mít asi spalený záda od toho ručníku. Po výstupu z vody je tělo krásně prokrvené a organismus zažívá velice příjemné pocity. Poté ovšem nastává u někoho třes, který se zpravidla moc sklidnit nedá. Nejlepší je intenzivní pohyb, běh nebo cvičení. Tento záběr je jasným důkazem, že jsem prohrál sázku týkající se vstupu začátečníka do ledové vody. Ale určitě nelituji. Každý prostředek k propagaci otužilosti je dobrý.
Pomalu se dostáváme k závěrečnému vyhodnocení. Tyto krásné půl litry a nějaké další ceny jsou připraveny pro nejmladšího a nejstaršího účastníka a taky pro držitele nejoriginálnější královské koruny. Nejmladším otužilcem je Vašek Chrobák z Horních Budovic, ročník 2009. Nejstarším Zdeněk Hlisníkovský, ročník 1951. Jako autor nejoriginálnější koruny byl vyhodnocen známý výtvarník a karikaturista Václav Šípoš. Nezbývá než poděkovat sponzorům obci Horní Budovice, firmě Brózek, obci Soběšovice, firmě Česká Krůta, Karlovi Podolákovi, firmě Lightbike a všem fotografům, kameramanům a všem, kteří se na Tříkrálovém ponoru jakkoliv podíleli. Za rok na viděnou.